dneska si ukážeme, jak se patinují bedničky. Budeme k tomu potřebovat dřevěnou bedničku, menší, větší, můžete mít i takovou tu obyčejnou starou, do které se ukládá ovoce nebo zelenina. Já jsem si připravila dva štětce, obyčejný balakryl plus naše oblíbené barvy, kterými do toho, podle toho, kterou barvu si zvolíte, budete chtít patinovat, tak tu použijeme. A protože se mnou to není úplně jednoduchý, původně jsem si myslela, že budeme patinovat bedničky, které pověsíme na zeď. Ale to jsem celá já, protože já, když předělávám cokoliv, tak první začnu od úplně jiné věci a skončím někdy úplně jinde. To třeba, když předělávám obývák, tak začnu tím, moje první věc je, že si koupím závěsy, což málo kdo chápe. Tak jsem se rozhodla, protože potřebuju a předělávám předsíň, udělat si světýlka. Takže k tomu všemu si připravíme ještě kabel, objímku a obyčejnou žárovku. Tak a můžeme jít na to. Protože já vlastně ani nevím, jakou barvou vy budete patinovat, tak proto já vám na té bedničce ukážu různé barvy, abyste si uměli představit, jak to vypadá. Já mezi tím jsem si už své dvě bedničky udělala, takže teď vám ukážu, jak vypadá to patinování. Vezmeme si úplně obyčejný bílý balakryl. Vždycky ten základ by měl být bílý. A normálně namočíme, není moc naředěný, tak akorát, protože si uvědomíme, že tohle je docela nový dřevo. A to nám docela jakoby saje. Takže takhle natřeme. To chvilečku bude trvat, nežli se mi povede natřít první tři šproclíky. Pozor, aby vám to nikde nekapalo. Čili takhle si natřete na bílo všechny tři. Tak. A teď si řeknete, jakou barvu z toho budete chtít patinovat. Já teda jsem se rozhodla pro černobílou, protože chci, aby to vypadalo trošičku do jakoby vintage stylu. A teď si jenom vytlačím takhle trošičku barvy a jenom si takhle mírně poťukám na ten štětec. Tady vidíte, jak vám krásně udělá jakoby patinu. Dál budeme pokračovat s dalšími barvičkami. Takhle to bude vypadat s červenou. Ještě trošku. Jste to tam zase neměli moc, jakoby jenom vysloveně na těch špičkách. Můžete i mít, když máte pocit, že toho tam máte moc, tak můžete opět nabrat trošku tý bílý a trošku to šmrcnout tou bílou. Tak, hotovo. Teď poslední uděláme modrou, protože ta dneska je hodně modní. To vidíte na všech nabereme barvu. Trošku rozřítíme. Bych řekla, že ta modrá je možná úplně, ale úplně nejhezčí. Tak.
takhle jednoduše na to. A teď patinuje se jenom ty boky, vnitřek, natřete normálně jenom bílým balakrylem, možná dvakrát, aby to líp vypadalo. Samozřejmě, že upravit to tónování si můžete tím, že přidáte víc jakoby bílé a trošku si tam uděláte takhle prostě jednoduše čmouhy, do toho ještě víc bílý, aby to vypadalo samozřejmě trošku víc přirozenější. A teď to necháme zaschnout a osadíme objímku a máme světýlko hotový. Vezmeme si naši úplně jednoduchou objímku, prostrčíme a máme světýlko hotové. Možná bych doporučila, aby tohle vám dělal elektrikář nebo alespoň šikovný manžel. Takhle vypadá finální výrobek. Sami vidíte, jaký to hází krásný stíny. A teď vám to ukážu ještě, jestli se mi to povede, jestli nespadnou. Ukážu vám to blíž, protože já to mám na schodišti. Tak. Tak přeju hodně úspěchů.